Pokládám za velmi dobré, že 28. října bude příležitost se setkat na Václavském náměstí a vystoupit tam jako hrdí občané, kteří usilují o svobodu, o slušnost, kteří pokročí v odkazu Václava Havla, který se stal symbolem úsilí o svobodu a lidskou důstojnost. Budeme si připomínat také Tomáše Garrigua Masaryka, který řekl nelhat a nekrást. Jinými slovy, lež má krátké nohy a naděje a pravda zvítězí, i když to někdy není snadné. A právě k havlovskému odkazu patří také ochota k oběti a trpělivost, že ty ideály nelze dosáhnout hned a tady, ale přesto je dobré o ně usilovat. Tak přeji všem, kdo přijdou na Václavské náměstí, aby tam zažili opravdu pěknou pospolitost a aby pokračovali ve svém důstojném počínání o svobodu pro celé české prostředí.